Mám jedinou otázku. Byl jste tady zmíněn jako podporovatel. Mě zajímá ten důvod. Proč? Dobrý den. Tak já jsem ze student agenci, takže já jsem takový studijní typ. Tak jsem začal pana Babiše studovat od chvíle, kdy jsem ho osobně poznal. Do té doby mě nějak moc nezajímal. Jsem si říkal, příliš bohatý, kde na to vzal, jak k tomu přišel. A já ho znám asi rok a od té doby ho studuji. To znamená, přečetl jsem všechno, co jsem na internetu našel, ale ptám se i lidí, kteří podnikají, nebo kteří třeba i prodali jemu jednu z firem, kterou dneska má. Pan Babiš vlastní asi 300. 300. Stovka sem, stovka tam. 300 firem. Což není úplně normální, pokud nemáte takové ty firmy napsané na bílé koně a měníte je. A on, byl jsem přesvědčený, že tehdy privatizoval, že musel, věk na to má, aby privatizoval a že musel být u privatizací. On neprivatizoval ani jednu z těchto firm. Postupně je skoupil obvykle firmy, které byly v dluzích a nikoliv proto, aby je rozsekal na pozemky a de facto je vytuneloval a rychle otočil s tím, že rozprodal aktiva a utekl, ale proto, aby z těch sraček udělal pevné firmy. Dneska jsou značky, které znáte a ty firmy fungují. Měl jsem představu, to byla jedna z dalších mojich iluzí, že pan Babiš, to jsou ta žlutá pole, co jsou tady všude. Pro mě žlutá sympatická, ale co čeho je moc, toho je moc. A měl jsem pocit, všechno žlutý tady na těch polích je jeho. Nikoliv. Pouze 4% řádově těchto žlutých polí patří jemu. 90%, nebo dokonce v nájmu. Ale 4% té řepky, co se tady pěstuje, je pouze jeho, 96% je někoho jiného. Takže žlutá pole taky nejsou jeho. Pak jsem si myslel, jsem byl hloupý, že on dokonce zaloboval a že i tady tu žlutou ropu, tady tu řepku, že to pěstujeme místo něčeho, co bychom mohli jíst, protože si to vymyslel pan Babiš. Nikoliv aditiva do pohonných hmot, které tu ty pohonné hmoty dělají dražší, spotřeba je spíš vyšší, je to de facto k ničemu, tak nevymyslel pan Babiš, ale vymyslela Evropská unie. Takže není to z jeho dílny. Takže jsem se snažil hledat nějaké další chyby a nepřišel jsem na nic. Já jsem člověk nedůvěřivý a možná jste podobně nedůvěřivý, takže ono je dobré dřív, než mít nějaké předsudky a poslouchat, chodím do hospody, takže chvíle co slyším. A je dobré studovat nové lidi, kteří přichází do politiky. A to je ten důvod, proč ho studuji. Já mám pocit, že pan Babiš nepřichází do politiky proto, aby kradl, ale proto, aby tu politiku změnil. Pan Babiš stačil do boje proti rakovině skoro 100 milionů korun. Kdyby si chtěl koupit české politiky, tak by mu, myslím, že by stačilo mnohem méně než tato částka a koupil by si je. Já myslím, že oni... On Pavel teďka lavíruje. Myslím, že se rozkrade v Česku strašně moc, ale nakonec těm politikům skončí v kapsách dost málo peněz. Jo? Spousta skončí u těch zprostředkovatelů. Pan Rád je výjimečný, že si to vybíral sám, ale obvykle na to jsou takový ti dalíkové, který nakonec se nechají většinu. Takže to je asi moje odpověď, proč pan Babiš. Je potřeba samozřejmě každou novou tvář neustále studovat, ale já bych udělal takový příměr. Ve chvíli, když máte partnera, životního partnera, který vás už pomoc kráte, nějakým způsobem zklame, je vám nevěrný, krade,
tak mu dáte jednu šanci, dáte mu druhou šanci. A já si myslím, že bychom neměli těch šancí dávat stávajícím velkým stranám, které volíme už 25 let, 23 let, další, já nevím, 10., 20. šanci, když nás tolikrát zklamali. A jenom protože nás ten partner zklamal, neznamená, že řeknu, že zanevřu navždy na cizí ženy a nechám si tu jednu zlou, což je podle mě špatně, tak tu jednu zlou hodím do háje, někdy zaparkuji minimálně, vždycky to tam za 10 roků hodit mohu a prostě dám šanci nějaké jiné, kterou poznám a zbytek života mě může ta žena obohatit a změnit. Takže myslím si, že v těle je to v tom vnímání vůči politickým stranám, proč bychom měli házet pořád těm stejným, který nás už tolikrát zklamali. Řekněme si, dejme té nové straně maximálně jednu další příležitost, ale nikoliv další desítky. A proto si myslím, že bylo dobré právě studovat všechny nové strany a já jsem studoval hlavně tady tu stranu ANO, stranu pana Babiše a jeho týmu, já jí věřím. A to je všechno, co jsem asi chtěl říct. Já neumím moc mluvit, kdybych uměl mluvit, tak bych do té politiky šel. A je obdivuhodný, že pan Babiš, ačkoliv má spoustu jiných starostí, tak do politiky jde, protože ho to štve, že musí jednat s politikama, kteří nikdy nepracovali a dělají ze sebe moudrý a chytrý. A to se mi na panu Babišovi líbí, že je ochoten pozastavit trošičku své aktivity ve firmách, kde pracuje od rána do noci. V tom je hodně jiný než jiní úspěšní muži, že tam opravdu maká. Pan Babiš je jiný vůči těm dalším miliardářům i tím, že nemá letadla, nemá jachty. On žije velmi skromně. Jo? Tak já myslím, že to je asi o panu Babišovi hodně. Jo? On nemá rád totiž, když se o něm mluví hezky. To je jenom na vysvětlenou. Radim Jančura. Tak jo, hezký večer.